Čau lidi, já jsem Nijak a vítám vás u mého dalšího videa, asi po 2 měsících ve studiu. A tohle video bude Ask, 6. díl. Takže jdeme na otázky. Už jsi někdy řídil auto? Ano. A pomoc! Prostě je tam prostředí, spolka je úplně na lepo. Kouříš? Tak jako občas si dám, ale ne, že bych kouřil nějak hodně. Jak vidíš svoji YouTube kariéru? Upřímně vůbec nevím. Nevím, jak dlouho mě to bude bavit, protože pořád nejsem 100% spokojený s obsahem, co sem nahrávám. A možná třeba přestanu brzo, fakt nevím. Myslím si, že ještě minimálně pár let natáčet budu. Nic neslibuju, ale byl bych za to rád. Těšíš se do nové školy? Ne, to fakt ne. Já jsem prostě typ, který fakt nesnáší tu školu. I když ji má většinou úplně v píče a je mu to jedno, tak tu školu nesnáším. Ale zároveň se těším na inter. Poznám tam nový lidi, poznám nový styl života, nový způsob bydlení. Na to se celkem těším. Ale jinak obecně na školu to ne. Budou ti chybět lidi z tvý starý školy? Většina jo. Kdy natočíš další díl Vaříme s Nijakem? Zatím to nemám v plánu. Jakože vím, co budu vařit, ale nevím kdy. Ale Vaříme s Nijakem by mohlo být tak za měsíc, za dva. Nevím. Jak pojedu na enter, tak se budu hodně přetáčet videa, takže fakt nevím, jak teď budou vycházet. Posiluješ? Občas jo, když prostě jdu kolem nějaký hrazdy, tak si udělám pár chybů, pár nějakých triků, ale aktivně už fakt neposiluju. Chtěl bych zase začít v novém městě na Moravě, je na intru přímá posilovna, takže bych to využil a zase bych začal. Nejoblíbenější jídlo? Ode dneška asi domácí lazaně. Kde jsi byl nejdále? Nejdále jsem byl asi ve Švýcarsku, ve svatý Mořici, na víkendovém zájezdu. Víš, kdo jde s tebou na školu? Neznám ani jednoho člověka, kdo by tam šel. Což je na hovno. Znám lidi, co teď budou na střední a prostě ještě tam ani nejsou a znají už třeba 7-8 lidí. Co máš za mobil a jak dlouho ho máš? Mám Xiaomi Redmi 4X a mám ho asi 5 roku. Kdy podnikneš další cestu do Bruntálu? A můžu s tebou? Ale cesta do Bruntálu byla spíš taková jednorázovka. Ale do Prahy se mnou můžeš jet. Proč nechodíš na zábavy? První důvod. Nechce se mi, protože jsem líný hovado. Druhý důvod. Nemám peníze. Třetí důvod. Protože jsem vždycky dopadl takhle. Proč jel 400 km jen na kebab, ty kokote? Jako ono ani nešlo moc o ten kebab, o ten cíl, ten Bruntál, ale spíš o tu cestu. Poznáš nový prostředí a máš z toho nějaký zážitky? Půjdem někdy na ryby? Hele, jako můžem. Jdeme to se domluvit. Jaká byla tvoje poslední holka a jak se chovala? Jestli tě to zajímá, napiš mi do zpráv a já ti všechno řeknu. Protože nemám zapotřebí urážet lidi přes internet. To fakt ne. Co chci dělat za práci? Protože jdu na intro, obor železničář, tak to mám jistý, že od roku 2021 do roku 2026 budu pracovat jako vlakvedoucí. Můj nejreper, nejvíc idoly pro mě jsou asi PTK a Protiva. Tvoje nejpísnička? Moje nejoblíbenější písnička je od Protivy 1997. Jak jsi užil prázdniny? Hele, užil jsem si je dost, možná i víc jak ty minulý, ale to nevím. Sice jsem nestihl všechno to, co jsem chtěl, ale tak si myslím, že to je jedno, ne? Byly to dobrý prázdniny. Jakou používáš kameru? Já si fakt občas říkám, na co dělám ty popisky. Do popisku dám všechno, co používám za techniku a stejně mi prostě za měsíc přijde 5 otázek, co používám za techniku. Kdy už natočíš to video o tom, proč jsi se pojmenoval Nijak? Za 1000 odběratelů mám natočen video, proč se jmenuju Nijak. Kdo tě inspiroval k natáčení? By the way, máš fakt dobrý videa na Hlinečáka. Děkuju moc. A k natáčení mě nejvíc inspiroval asi Aty, Kea a dalo by se říct, že i tady. Takže tohle by bylo celý video. Jestli se vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Dále mě můžete sledovat na Instagramu, který máte dole v popisku videa. Já se vám loučím a čau.